Vážení fanoušci, vás s Kubou vítáme u dalšího videa. Zdravíme tady všechny hokejové nadšence a dnes tu máme opět další semifinálovou hokejovou jízdu, Lukine, mezi jakými týmy? Sparta Praha a HC Oceláři Třinec. Přesně tak, Lukine, a abys fanoušky obohatil, jak se vlastně oběma týmům daří v realitě, protože oba týmy vlastně postoupili do semifinále a zahrají si proti sobě teda tady to utkání. Přesně tak, Kubo, Sparta postoupila ve čtvrtfinále hladce přes Liberec a to 4-0 na série a následně Třinec byl hodně trápen Českými Budějovicemi, kdy vlastně Budějovice na série z 3-0 pro Třinec srovnali na 3-3 a Třinec rozhodl až ve té poslední domácí sérii na 4-3 a postoupil do semifinále. Takže Luky, Českým Budějovicím se famózní legendární obrat bohužel nepovedl a Třinec postoupil do semifinále, ale i tak, Luky, krásný výkon obou týmů. A my se můžeme teď podívat, že hokejisté Sparty Praha dnes budou mít další těžkou písemku, protože budou čelit Třineckým Ocelářům a my se rovnou páme na hodnocení, Luky, aby fanoušci viděli, že je to naprosto vyrovnané. Útok, obrana, naprosto vyrovnaný golmani Marek Mazanec a Jakub Kovář. Když se podíváme na samotné formace, kdo bude zářit u tvých třineckých hokejistů jako hlavní útočná řada? Kubo, hlavní útočná řada to bude Marko Daňo, Daniel Voženílek, Martin Družička, nadále hráči Hudáček, Čenčela, bývalý pardubický hráč, Nestrašil Roman, Brána, kapitán HC Oceláři Třinec, Kůrovský, Dravecký, Čacho a Rehorčák. A co se týče hokejistů ze Sparty Praha, tak na hlavním centru nebude nikdo jiný než Vláďa Sobotka, nadále na pravém křídle kapitán Spartanů Luky, Michal Řepík, Roman Horák, Jan Buchtele, Filip Chlapík, Jani Lejunen, Forman Kousal, Ondřej Najman, Josh Kestner nebo David Vítouch a také Petr Hauser. Když přejdeme k obranným řadám, tak tady Luky s dovolením začnu já. Tady bude Michal Kempný, skvělý hokejista, který bude v první obranné řadě podporovan Michalem Moravčíkem, který byl Luky bohužel zraněn Oskarem Flynem z libereckých Tigrů, ale dnes mu tady dám tu poctu, že bude hrát vedle Michala Kempného. A druhá teda řada Irvin a Vojta Mozík, Němeček a Jakub Krejčík. Co u tebe a tvá obranná řada tvých třineckých ocelářů? Moje první úderníská dvojka Martin Marinčin, Adam Smith, druhá Nedomlel Kundrátek a jako třetí nastoupí Jeřábek a Polášek. A takže krásné obranné řady obou týmů a když se podíváme, kdo dneska převezme tu nejtěžší možná Luky práci, protože můj hlavní golman nebude nikdo jiný než legendární Jakub Kovář, který bude podporován Josefem Kořenářem z pozice dvojky. A v tvém týmu, kdo bude dneska zářit Kubo, mezi třemi tyčem? Marek Mazanec, velmi zkušený golman jako dvojka, Ondřej Kaceto. Tak a teď se do toho, Lukine, můžeme samozřejmě pustit. A já teda jenom bych chtěl ještě podotknout to, co si ty vlastně načal na začátku, že třineckým hokejistům se podařilo vyhrát 14. sérii playoff v řadě a zamezili tak historickému obratu Českých Budějovic. A šampion posledních 4 dohraných ročníků extraligy o svém triumfu 2-0 rozhodl až ve třetí části, ve které rozhodující branku utkání vstřelil Miloš Roman. A v semifinále právě Luky Třinec vyzve Spartu Praha, tady to náš zápas, který teď budeme predikovat. A samozřejmě druhý zápas Luky Pardubice postoupili přes Hradec Králové a na série teda zvítězili 4-1 a svému trenérovi Marku Zadinovi udělali velkou radost a my uvidíme, jak se jim podaří projít přes Litvínov, Luky, protože Hradec rozhodně nebyl lehkým soupeřem, tak uvidíme, jak vyzerají na litvínovské hokejisty. Kubo, máš pravdu, Pardubice jsou odpočinější, vlastně Litvínov je více rozeběhlý, tak uvidíme to stejné i se Spartou. Přesně tak, jdeme do toho a dnešní zápas tedy HC Oceláři Třinec a HC Sparta Praha. Vy nám fanoušci napište, kterému týmu vy byste přáli samotný postup. Protože víme, že tady máme fanoušky z celé extraligy, všichni fandí každému týmu a toho si moc vážíme. Jak já Kubo sleduju hokej, tak jsem četl i nějaké znalecké vlastně rozhovory, kde vlastně bylo psáno, že ten Třinec není zas tak silný a že Sparta má za poslední léta ten nejlepší kádr, takže možná favorit Sparta? Uvidíme. A teď už vyhrané hazování pro hokejisty Sparty Praha u Kotouče Kempný, tady je kapitán Hřepík, ten si projíždí do pásma, Hřepíkova střela, ale výborně přispěchal Smith ve spolupráci s Daněm, Daňo naraže nahrazení Voženílek, atakován Vláďou Sobotkou, Voženílek už drží útočné pásmo a teď má velice dobrou šanci na střelu, ale Luky, je tu faul, sudí přerušili hru, zdvihli ruce a odpískali sekání, pokud jsem dobře viděl, Michal Hřepík, spartianský kapitán. Tak výborně Daniel Voženílek krásně si stahoval puk, šel tam sám do předbrankového slotu a spartianští hráči
vlastně už neunesli ten tlak a bohužel faulovali, teda bohužel pro tebe. A naskočil ti na tady to vhazování tvůj kapitán Petr Vrána proti Kouselovi, tedy na vhazování před golmanem Jakubem Kovářem, u kotouče je teď Martin Marinčin, slovenský hokejista, tady nahrávka na Kundrátka. Je to kotouče Marinčin, tady Hrehorčák. Kundrátek, tady výborné nahrávky, ale nevedlo to k ničemu, protože už má kotouč na hokejce Kousal, ten se dostává do pásma, krásná nahrávka na Buchteleho a Buchtele, perfektní střela, ale skvělé zákroky golmana tvého týmu Marka Mazance, který si připsal dva rychlé zákroky a Sparta Praha Luky i přes hru v oslabení dokázala velice zaskočit tvou obranu a připsala si dvě krásné střely. Opět u kotouče Kousal proti Marinčinovi, Kousal si stahuje Kouselova střela a fantastický opět Marek Mazanec. Teď jen Buchtele zůstal chviličku v brance, ale ta hra mi přijde taková Luky pomalá, co si myslíš? Tak jako ano, my teďka jsme zvyklí hrát fanouškovskou sérii nebo občas nějaký NHL zápas v soukromém životě, ale prostě je to pomalý, jak říkáš. Nepřesná nahrávka u kotouče, je teď Filip Chlapík, Buchtel, nahrávka na Chlapíka, Chlapík, ale opět neprostřelil skvělého Marka Mazance, který drží zatím pořád skóre 0-0. U kotouče Hrehorčák, ten se dostal do úniku a tady Petr Vrána v šanci, Hrehorčák a je tu tež zákrok Jakuba Kováře, ne-li první zákrok mého hrdiny mezi třemi tyčemi. Hra nahoru dolů, bavili jsme se, sice to je pomalý, ale Jakub Krejčík, tady člen čtvrté útočné řady, dostal velice tvrdý hit od tvého útočníka. A tady to vypadá, že Jakub Krejčík po tady tom hitu opustí své parťáky za pomoci lékařů, ale nakonec to zvládnul a poukázal na to, že má skvělou odolnost a Spartani Luky jsou prostě tvrdňáci, stejně jako Pardubice, jak bys řekl ty. Každopádně navazování tady Hudáček proti Vitouchovi a opět hokejisté Střince byli úspěšnější a teď vyrážečka Kuby Kováře opět ve správný čas na správném místě, tady Čenčala, jeho střela nebyla žádným problémem pro Jakuba Kováře, který si pořád drží kotouč na své hokejce, tady Kestner, proti němu tvrdák Polášek a ten ho velice tvrdě dohrál u kotouče Hauser, tady opět Hudáček a zatím to vypadá na velice vyrovnaný zápas, střely si myslím, že budou vyrovnané, Spartani teď stáhnou hru do středního pásma, umožní prostřídání všem formacím, protože když se podíváme, tak na ledě byly první dvě obrané liney velice vyždímané, unavené. Nevím, jak to je u tebe, Luky, ale Spartani už jsou opět plní energie. Teď je tu Vláďa Sobotka, ten se dostal do pásma. Vláďa Sobotka, ale neprověřil, neprostřelil Marka Mazance. Skvělý, skvělý Marek Mazanec, opět perfektní zákrok. Mezi betony, Luky. A faul? Možná druhý, ukotoučil Ondřej Roman, tady Petr Vrána. Vrána si projíždí středním pásmem, Lukyho druhá lajna teď odjíždí na střídačku, aby doplnila energii, tady Jeřábek, proti němu Michal Kempný, Jeřábek si projíždí do pásma, ještě si stahovala forehand, ale přišel o kotouč, Polášek, jeho pokus a... Luky, no a tady furt mám výhodu ještě, tady se snažím. Neskutečný tlak třineckých hokejistů, kteří teď demolují, decibují obránce spartanských hokejistů a Polášek může střílet, ale neprostřelil brusle Michala Moravčíka právě tady Daňo. To je neuvěřitelný tlak, ty hokejky, přihrávky z hokejky na hokejku, až teď Polášek byl nucen opustit střední pásmo, ale zatím to vypadá, že spíš ty seš unavený, Luky, ne? Jsem, ale prostě tam je ta přesilovka, já chci ještě tě poždímat asi šesti hráči. Tak už to přeruš, ukotouče Dravecký, tady Moravčík, Hrehorčák, skvělý kovář. A konečně sudí přerušili hru po možná 4-3 minutkách, kterou musí říct, kde si hrál vlastně ve výhodě. A tady Vláďa Sobotka nervoval nebrání brankáře, ale ten hit byl vlastně asi před třema minutama. Takže panoucí čas ani neví, že Sobotka byl, fauloval přesně, tak tady to vidíme. Jednoznačný, tvrdý, zbytečný vlastně tam. Mazanec si dal hlavičku, otičku. Krásně to, Luky, ne, krásně to schrnul, navazování opět tady Kousal proti Draveckému a Spartani byli konečně úspěšnější, teď Aaron Irving nahrává Hauserovi proti Kundrátkovi, Hauser si trošku stahuje a nakonec to bere na sebe a opět hokejka Marka Mazance připravená, teď Dravecký a 10 vteřin do konce první třetiny, Růžička teď atakuje právě Kempného a Kempný tam vyřídil Růžičku, ale Růžičke vyřídil jeho, Luky, a hra teď opravdu se přeruší definitivně. I faulem, Kubo. Bohužel, poslední setince jsem skočil pod tvého hráče a tady vidíme ještě ten faul na Mazance, Kubo. A pojďme se podívat vlastně na statistiky po první třetince. Ano, po první 20 minutovce je skóre zatím vyrovnané mezi spartanskými hokejisty a Třincem. 0-0, střeli 7-5. Na to, že Spartani hráli 4 minuty oslabení, tak dokázali přestřílet ještě tvého hokejisty.
a osobní souboje tam taky 3-2. Já si myslím, že zápas vyrovnaný. Ty jsi tam velice dlouho držel, vidíme to doba v útoku, tu výhodu právě po faulu Vládi Sobotky, ale Luky, zápas vyrovnaný a my uvidíme, jak teď hra 4-4 dopadne. Přesně tak, je to vidět, že to je semifinálový souboj, tady nejsou žádné chyby, nikdo nechce vlastně udělat to, aby vznikl nějaký samostatný únik třeba. Protože to by mohlo být gólové a mohlo by to být rozhodující. Ale oba golmani naprosto parádní výkony na obou stranách. Teď je tu jenom Vojtěch Mozík, ten ještě přenechává na modrou, tady Horák. Horáková střela, ale opět skvělý mazanec. Tak teď mě překvapil, že zachytil tady tu pumelici a drží pořád tvůj náskok. To je golman, panečku. Marek Mazanec, jak hodnotíš jeho dnešní výkon? Perfekt. Jinak to nazvat nejde. Výborně, jedna potržní zdičko. Teď jsem si tam ještě stahoval s Horákem na ten forehand, krásné projetí pod levého kruhu, kde už tam právě číhal ještě Sobotka, který už by měl přijet vlastně stresné, už by tady měl být na ledě, ale bohužel Marek Mazanec byl proti. Teď je tu Petr Vrána, odzbrojen, odstaven tady tím hitem u kotouče Kempný, tady Řepík, Kempný si zažádal kotouč Kempného střela, ale skvěle teď přizdvihnul hokejku právě Polášek a kotouč. Teď se odcitnul až v zakázaném uvolnění, jak říká Lukin. A hra se tedy vrátí před dnešní legendu, hvězdu dnešního utkání Marka Mazance. Chudáček Sobotka na boli, Kubo. Potřeba bych vyhrát to boli, dostat se do toho útočného pásma a kapku si ji zastřílet. Kotouče Čenčala tady nestrašil a krásná střela, ale hokejka opět skvělá. Jakuba Kováře zdecimovala tady útok třineckých hokejistů, tady Řepík. Nahrávka velice dobrá a Sobotka sežene do úniku Sobotka, ale teď mě tam Mazanec kotouč vyšťouchnul na poslední chvíli hokejkou a na druhé straně opět nestrašil. Tady Moravčík musí podpořit své parťáky v obraně, udělal to skvěle, zablokoval tady tu střelu, která už šla do prázdné branky. Kovář spočítal, že nakonec ta nahrávka nebude probíhat takovýmto způsobem. Teď Lukin špatně rozehrál tady forma, je tu, není to gol, to si děláš srandu. Mazanec vymazal tady to manko, ve kterým vlastně udělal Kubo chybu. Rozehrál v mantinel, protože tam neměl komu rozehrávat. Čenčela tam byl absolutně unavený, vyždímaný a je to vidět, že vlastně Třinec to je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný, co Marek Mazanec dneska překazil Spartanům tady v dnešním utkání. To je prostě neuvěřitelný. U kotouče každopádně teď Kurovský a takového Aaron Irving. A zase kotouč skončil na zakázaném uvolnění 11 minut a 33 vteřin před koncem první třetiny. Pokud si vzpomínám, když jsme hráli Pardubice Sparta, tak tam rozhodla poslední vteřina, skoro skončil 2-1, Luky. Jestli to dneska nebude nás podobné. No uvidíme, necháme to plynout. U kotouče Mozík, Irving, na modré opět Mozík, teď je tu Najman. Ten si krásně stáhnul, Najman ještě střílí, ale opět lapačka Marka Mazance neumožnila, aby skóre otevřel ten skvělý spartanský hokejista. A opět se bude vhazovat po pravici, pokud se nepletu, Marka Mazance. Už tam byl nějaký náznak, nějaké té pošťuchovačky, předtím jsem do Mazance najel, já jsem vyprovokoval bitku, ale přijde. Opět vhazování, tedy opět úspěšnější pro tvé hokejisty, takže Tundrátek se zmocní puku, teď je tu Marko Daňo a Daňo se opět žene dopředu, tedy Růžičkova střela, Kovář na poslední chvíli hokejkou vyrazil tady tu střelu, čemu se ti víš, Luky? Tam byl vlastně, nevím, kdo to byl, Daňo, úplně slisovaný na mantinel. Pěti a... minutový trest, Luky. Za tohle mi dáte 5 minut a za to předchozí ani 2, tak to jděte. Jestli si myslíš, že Luky sudí jsou podplaceni, tak rozhodně nejsou. Tomáš Kundrátek, 5minutový trest. Když sudí stojí proti vám, tak to neznamená, že vy nemůžete vyhrát, takže pojďme se do toho obou. Dravecký proti Sobotkovi na vhazování, teď jsem to pokazil a Vláďa Sobotka dneska tedy nevyhrál toto vhazování, které mohlo být klíčové, protože 5minutová přesilovka začíná pro hokejisty ze Sparty Praha. U kotouče Dravecký, tady Polášek. Na nepřesnosti, které teď zachránil právě Smith, který přenechával Hudáčkovi. Smith opět podal pravé ohrazení, přenechává Poláškovi, tady Dravecký, nahrávka a Polášku v backhandový pokus. Nakonec naštěstí Kovář přikryl a po dlouhé době si také chmátnul na kotouč a poukázal na to, že je třeba s ním počítat v brance Sparty. Přesně tak, Kubo, zabili jsme nějakou tu minutku, ale vidíme prostě ty soupisky jsou úplně unavený a mě zbývá ještě 3 minuty 50 na vteřinku, bo to je hodně času. Takže třinecký hokejisté opět v držení kotouče uhrazení, až teď Vojtěch Mozík a zatím na to, že hrajeme přesilovku, tak se nám moc nedaří. Teď Chlapík si stahuje na forehand, projíždí se do pásma, pořád Chlapík, ale odzbrojen Markem Daněm, ten opět může dopředu, tady Smith, nahrávka nestrašil, odzbrojen Luky Řepík. A teď Filip Chlapík nahrává na středním pásmo, kde už si najíždí Vláďa Sobotka, jeho střela, ale Marek Mazanec je tady ten tvrdý forehandový pokus od Vládi Sobotky zdecimoval a zachytil do své lapačky. Perfektní práce Marka Mazance, dneska
nemám slov, Luky, co vytknu tomu golmanovi. Přesně tak, prozatím Kubo odehrává výbornou pasáž. A teďka je to gol v oslavení, Kubo. Dravecký, já jsem říkal, že to nedám nadarmo, tady to oslabení. Třeneští hokejisté využívají oslabení, když to takhle řeknu, Luky. Vladimír Dravecký nedomel a nestrašil, prostě tady co k tomu vytknout. Jediná možná chybička menší spartanských hokejistů, kterou tady vlastně umožnili tvým hokejistům v obraném pásmu, a bohužel Kuba Kovář už nestačil včas se přitisknout k ledu a hokejkou vyrazit tady tu střelu, která končí za zády spartanského golmana. Skóre 1-0. Přesně tak, Kubo, tam jsem vlastně dal střídat moji formaci. Dravecký naskočil na led, tak jsem mu dal hnedka pas a krásně tam projel. Tak uvidíme, jestli Spartani dokáží odpovědět ještě na vyrovnání, protože pořád mají ještě přesilovou hru. Kotouček Kempný právě, proti němu Hudáček, Kempný hledá na modré, tady Irvinga, jeho střela, ale opět Marek Mazanec, perfektní základ hokejkou, teď nepřesná nahrávka, která končí až na betonu Kuby Kováře, teď Irving. A nepřesná nahrávka, opět Dravecký, ale ten též velice mizerně nahrál, ale třineští hokejisté vybojují kotouč a zase pětiminutovka, Luky. Nemám slov, Kubo. Tam jsem viděl, že u toho puku můžu být rychlejš, jel jsem tam a chtěl jsem odstavit tvého hráče, ale bohužel to bylo moc tvrdě a Jakub Jeřábek bohužel do kabin. Je to velká posila vlastně třineckého týmu, která mi teď bude chybět. Tady to byl podobný hit, Luky, jak od Oskara Flina napravě na Michala Moravčíka, akorát, že to nebylo uhrazení, nebo přímo, že ho nenarazil na hrazení. Každopádně tvrdý, surový hit u kotouče Růžička, jeho backhandová střela končí na hokejce Jakuba Kováře, teď Marinčin výjíždí z pásma, protože další přesilovkové minuty Spartanům teď naběhly, Luky, a ještě 4 minutky teda hra v přesilovce, ale teď Kempný nahrává Horákovi a Horák proti nedomluvili, Horák jde do nájezdu, Horák, ale i tenhle ten backhandový pokus nevyšel a Mazonec opět drží 100% úspěšnost na, jako brankář. Vrána. Odstaven, Kubo. Irving Kupuku. Polášek se snaží odstavit Kousala a nedaří se mu to, Horák. Ne, bohužel, tady se skvěle vrátil, nedomlel, Horák ještě si stahuje, Horák na modrou hledal Irvinga, kotouč odskočil až ke Kubu Kovářovi, ten okamžitě hledá právě Aarona Irvinga, protože teď potřebuje využít ten tlak, Luky, dokud ty máš unavené hokejisty, Horák už tež, sotva bruslí, tady buchtel jeho střela, ale Mazonec přikryl kotouč a drží pořád tvou naději, Luky, ještě Polášek, pořád Polášek u kotouče, Růžička. Ne, Kubu, tady já fakt už nemám, kdo mě tam bude hrát, já fakt nemám. Pořád Luky nedoblel šanci a teď víc nepřejel tu čáru, ne? Modrou. Mně se zdá, že jsem nepřejel vůbec čáru, tady vidět, že asi rozhodčí opět uzadujou. A tady tvrdý hit od Růžičky, Kubo, ještě na Irvinga, to bylo takový dohrání, nic tvrdýho, doufejme, že zůstane na lavice a nepůjde do kabiny. Aaron Irving, která výborně poukázal, že je to tvrďák, tvrdý hokejista, kterého jen tak něco nerozhodí. Na hlasování tady naskočil Marko Daňo proti Láďovi Sobotkovi, 43,2 vteřiny před koncem druhé 20-minutovky. Třinec si drží pořád těsný náskok 1-0. Uvidíme, jestli se podaří ještě Spartanům odpovědět, ale teď už jsem radši nerozehrával, protože se tam zbíhali velice rychle tví hokejisté, kteří se zorientovali po tom, co Kovář okamžitě lapil tady tu střelu do lapačky, a bude se tady vhazovat po levici mého golmana dneska, který drží zatím opět perfektní práci v brance, Luky. Ale Marinčin opět do útočného pásma, teď Luky, co se stalo, chlapík, výborná práce. Tam si zablokoval pěkně hokejku. Ještě Řepík, ale tady už se nic dít nebude, Sobotka se ještě ťuknul s Hudáčkem a sekunda do konce Draveckého pokus už končí na betonu Kuby Kováře. A po druhé třetině je skóre naší semifinálové predikce mezi Spartou Praha a Oceláři Třinec. 1-0, Kubo, je to vidět, že to je to semifinálový playoff, ten mood prostě, že prostě neuděláte ty chyby, nejsou tam žádný velký přečíslení, Kubo. Nejsou tam přečíslení, ale Spartani mají 19 střel, když se páme, tak Luky, v mém týmu bohužel Miroslav Forman zraněn, vyřazen, a Ondřej Najman teraz díky zranění se posunul do čtvrté lajny, aby nebyl vytěžován. V mé obrané řadě vidíte Irving Krejčík zranění, takže jsi na tom asi líp než ty, co se týče zraněných hokejistů, že Spartani dneska nemají lehkej průběh utkání. U mě si vzal na paškál nejnovější posilu, a to Davida Čenčelu, který má vlastně lehké zranění, takže ještě zasáhne. A teď poslední třetinka, posledních 20 herních minutek, a Spartani musí minimálně vyrovnat a poslat zápas po případě do nějakých nájezdů prodloužení. Teď je tu Řepík, jeho střela, ale Mazanec opět si připsal již 20. zákrok a opět parádní zákrok. A teď Luky, bohužel zase nedovolené bránění mého golmana, nebo tvého, pokud se nepletu, protože hraje 4-4. Ano, Kubo, nedovolené bránění, jak si říkáš. A zase vláděl se potka. Bohužel, ten prostě má takovou smutnou fazonu, zřejmě proti Třinci.
pojďme se na to ještě podívat. Já si myslím, Luky, že to byl zase po dohrání. Ale viděl jsi to, ani nebyl u něj. Ale tam, to je Kubo... Ale že se on nedot, víš co, že to Kovář spadnul nebo Mazanec. Stačí, když tam ten golman jenom projede a je to faul, protože to je jeho vyhrazený vlastně lichoběžník. Takže tak. Kutouče Marinčin, pořád si drží tento slovenský hokejista, útočné pásmo teď hledá Nedomlela. Nedomlel si krásně stáhnul a to bylo těsné, naštěstí Michal Kempný už je v držení Kotouče a Kempný se žene do úniku. Podívejte se na tu rychlost, kterou nabral tady spartianský tvrdák Kempný. To ber na sebe, ale tady ta střela našla jenom masku tvého golmana. Horák za brankou bojuje o cenné vteřiny, protože s třineckým hokejistům pořád ještě zůstávají nějaké vteřinky v tady té přesilovce. Teď Daňo se žene do úniku a je to gól vlastní, Kubo. To byl vlastní gól. To nebyl vlastňák. No, Marko... kdybys nedal do Kováře, tak to není gól. Marko Daňo se připsal na listinu střelců a flaška s pičím Jakuba Kováře, tam ještě Luky lítala po ledě. Hold my bottle. A Marko Daňo, tedy posila, která taky nedlouhou dobu hraje u třineckých hokejistů z důvodu zranění, ale Luky Kovář tady zdecimoval první střelu. No. Jo, až po naražení tvým hráčem Kovářen puk řekl si, co to? A propustil ho za svá záda a tím dal Třineckým vlastně pocit vedení to 2-0, když to nic neznamená, ale uvidíme, jak to půjde dál. A teď Spartani musí vlítnout do tohoto utkání velice tvrdě, protože už tady Luky jde o všechno, tady jde o všechno. U Kotouče Smith, nahrávka končí u Moravčíka, tady vožení Lek Marinčin, jeho pokus nepřesný, sražený a je tu zase faul. Zasekání puče ale nepletu. Z naší strany. Ano, opět z vaší strany. Roman Horák. Tam bylo v tom předbrankovém slotu, z něj jsem chtěl vystřelit tisně seknul nebo vyseknul hůl a na to se právě teď podíváme. Jinak teda samozřejmě taky jsme se dívali na nějaké Luky sásky, kdo bude, kdo zvítězí, jestli Třinec Sparta, většina lidí věří právě Spartanům, tak to bych Luky neměl zabrat tady, abych trošku nějak obrátil tento zápas. U Kotouče Daniel Vrána. Netrefil se do puku. Ale Kotouč leží Luky pod lapačkou Kuby Kováře, teď už je tu Jan Buchtele proti právě Daňovi. Daňo, no teď ho Luky poslal do kabin, tady to byl tvrdý hit a je to 5 minut zase. 5 minutový, Kubo. Není, dobrý. Teď přesně úplně vykolil, ale naraží nahrazení, to už jsme tady dlouho neměli ten faul. A 2 minutky Marko Daňo, tam no, vlastně tak. Výbornou rychlost nabral tvůj útočící hráč a chtěl nějak skórovat. Ale bohužel tomu nešlo. Ale na to, že měl Daňo jenom poloviční energii, tak i tak dokázal přebruslit tady mého útočníka a skvělý Lukine. Hit i za cenu teda faulu u Kotouče Růžička a teď Hrehorčák proti Němečkovi. Hrehorčák si projíždí do pásma. Luky teď, co pak se stalo, pořád držíš útočné pásmo Marinčin. A ještě 0,5 minuty tady přesrové hry teď bude odtikávat spartianským hokejistům, tak uvidíme, jestli to dokáže nějakým způsobem využít. Teď je tu Marinčin. Proti Marinčinovi spěchá Krejčík, tady Růžička, už se nezmocní tady toho skákavého Kotouče, opět Marinčin na modré Nedomlel, tady Růžička, pořád Martin Růžička drží útočné pásmo, ale teď Kovář bez energie, teda nevím Luky, jak to, že je tak vyždímaný, ale je tomu tak, teď je tu Němeček, ten se dostal do pásma, Němeček si stahuje na forehand, ale opět ani tady ten přečíslení nekončí za zády tvého golmana Marka Mazance, teď Čenčala. Kovář teď zdezorientovaný, ale i tak dokázal zasáhnout chlapík. hezký hit Luky. Kutouči opět Filip Chlapík proti Marinčinovi. Chlapík to bere na sebe a tady škoda, že tam nebyl nikdo na dorážku. Opět Čenčala tady Nedomlel, dostává se do úniku proti Krejčíkovi. Už je tu jenom Luky Hauser, který hledal své parťáky, ale tady to bude za cenu zakázaného uvolnění. A je tam vidět ta velká bojovnost, ty tvrdý hity, že ta Sparta chce snížit ještě předtím, než půjde do finiše, vlastně zbývá nám 7,5 minutky, pokud se napletu 8 minutek necelý, Sparta má ještě hodně času. David Vitov, který vyhrál po dlouhé době vhazování, teď je tu nahrávka na Hausera, ten přebruslil Marinčina, Hauser to bere na sebe a Dobrá hokejka, Kubo, to není nic na tom, že vlastně Mazanec ho rozehrál, nestrašil, který nechal puk za zádama, ale výborně si poradil, teďka škoda. Kutouče Čenčala, ten se dostal do úniku Marinčin, ale opět hokejka Kuby Kováře, teď jenom škoda té šance, co jsem měl Luky, že byla zlomená hokejka, teď je tu Josh Kestner proti Smithovi, Kestner si stahuje Kestnerova střel, tyčka možná Luky, a opět skóre pořád 2-0, teď Mozík ještě na modré pálí, ale opět skvělý. Tak kdo vzejde jako vítěz z tady toho hitu Luky, Smith, tady Kurovský, Mozík výborně odzbrojil 3 minutky do konce.
Spartani možná budou za chvíličku odvolávat Kestner. Nahrávka na Davida Vitoucha, ten ještě přenechává Hauserovi, ale nahrávka nepřesná. Hauser proti němu Poláše, který nahrávka na Vitoucha. Ne, Luky, Vrána dneska exceluje také, tvůj kapitán Vrána opět u kotouče, Kurovský. Proti němu Kempný, Kurovský střílí a... Vrána, Kubo, nezasunul kotouč, 25 vteřin nechá zbývá. Viděl sluchy, jde ten breakdance teď, ale chlapík se nedostane do úniku, do prčíce, ani neodvolám, tady nedomlel. Je tu ještě zpětá nahrávka, fantastický kovář. Luky nedomlel, ještě může pálit a kde je sakra kotouč? Luky neví, kde je kotouč, já to nevím taky, tady ještě Jan Buchtele, zkusí něco myslet, Buchtele ho střela, a škoda. Škoda, ještě Filip Chlapík zkusí vystřelit, Chlapíková střela, pokus, Mazanec dneska vychytal výhru třineckým hokejistům a zajistil jim v naší predikci, že postoupí přes hokejisty z hlavního města České republiky. Partou Praha, Kubo, a myslím si, že když teďka budu mluvit za nás oba, teda troufnu si to aspoň, tak za mě nejlepší hráč Marek Mazanec. Jednoznačně, my to fanoušku ukážeme, kdo zvolil podle EA Sports NHL hvězdy utkání. A třetí hvězda, Marko Daňo, 3 osobní souboje, 1 gól, zaslouženě perfektní výkon tvého slovenského útočníka, který si tady připsal krásný bodík. Druhá hvězda, Vladimír Dravecký, vidíme, že má 1 gól a 1 asistenci, takže 2 bodíky, podílel se na obou gólech tvého týmu. A první hvězda, Marek Mazanec, 100% úspěšnost, 28 zákroků tvého legendárního skvělého golmana. A já si myslím, že pokud takhle bude chytat v realitě, tak to opravdu Spartani budou mít dost těžké. Střely Luky ještě nakonec, jak by si shrnul statistiky. Bylo 23-28, osobní souboje 8-6 v hazování, 14-8, tam jsem byl kapku lepší, ale jinak, když to shrnu, velmi vyrovnaný. Přesně tak. A fanoušci, naše predikce došla k samotnému závěru. My jsme rádi, pokud jste video dokoukali až do konce, tak budeme rádi, když zanecháte palec nahoru, komentář, jak se vám zápas líbil, komu byste přáli postup, Spartanům, Třinci, Litvínovu, Pardubicím, to už je na vás. A samozřejmě, pokud nejste ještě v naší počátečské family rodince, tak můžete zanechat zvážit odběr a přidat se do naší tady hokejové komunity, která Luky už čítá 1300 lidí, takže si toho nesmírně vážíme. Je to krásná nádhera, moc vám děkujeme za podporu. A teď tedy se mějte krásně a přejeme vám hezký zbytek dne, tak ahoj. Ahoj.